Ahoj holky, jaký je váš vzkaz pro dalšího člověka? Ať si užívají života a mají se fajn. Ahoj, užívej života, jaký je tvůj vzkaz pro dalšího člověka? Leží tady kočka. Ahoj kluci, leží tady kočka. A jaký je váš vzkaz pro dalšího člověka? Kup si mekáč. Kup si mekáč. A jaký je tvůj vzkaz pro další osobu? Sluší ti to? Ahoj holky, sluší vám to. A jaký je vzkaz pro další osobu? Krásný den třeba. No. Měj hezký den a jaký je vzkaz pro další osobu? Chci dát sprchu. Kluci, dejte si sprchu. A jaký je vzkaz pro další osobu? Dejte si nedělnýho panáka. Holky, dejte si panáka. A jaký je vzkaz pro někoho dalšího? Pamätáš si ma? Pamatuješ si mě? Cože? Pamatuješ si mě? Nepamatuju. A napiš nám do komentářů vzkaz pro svého kamaráda a třeba mu ho nech vytisknout na tričko, mikinu, anebo skleněnou desku na impresi.